Svět viděný z pomaloučka. Tento poetický titul nese sbírka fejetonu Jana Drdy, kterou vydala Příbramská knihovna, nesoucí právě jméno známého spisovatele. Křest knihy se uskutečnil ke stému výročí narození Jana Drdy. Mezi hosty byli také autorovi potomci, synové Petr a Jakub, dcera Světlana a také Drdova vnoučata. Pozvání přijali také starosta města Příbram Jindřich Vařeka a místostarostka Alena Žiníšková a středočeský radní Zdeněk Števka. Slavnost zahájil člen souboru divadla Antonína Dvořáka Lukáš Typlt, který přečetl dva Drdovy fejetony. Starosta města Jindřich Vařeka vyzdvihl Drdovou osobnost a jeho literární nadání. Ředitel Pavel Kabíček připomněl, že knihovna nenese jméno Jana Drdy náhodou a že záměrem bylo vzpomenout výročí právě vydáním nové knihy. Výběr jsme nechali na panu Petru Drdovi, který přemýšlel i na tomto setkání, proč vybral tuto knihu. Zvláště kvůli tomu, že je prostě se týká hodně Příbramy. A je to kniha, která už přes 70 let nebyla vydaná. Takže tyto dvě věci se spolu podílely na tom, že vyšla právě tato kniha. Tady bych chtěl ještě poděkovat za velkou pomoc nakladatelství pana Pistoriuse, který nám ve velký míře s tímto pomohl. Petr Drda knihu připravil a doplnil pro toto vydání a také ji nově uspořádal. Sbírku otevírá emotivní reportáž z provedení symfonické básně Má vlast krátce po zániku Československa v roce 1939. Dva bloky jsou věnovány Praze a dalším místům českých zemí a v jedné části se Drda vrací do rodné Příbramě. Druhý blok jsem složil s fejetonům, které mají vztah k Příbrami. Je to samozřejmě logické, jsou to vzpomínky na otcovo dětství a na otcovo dospívání, na příbramskou školu, na příbramské prostředí, na příbramské lidi, na příbramské památky a korunuje tento blok, korunují jej fejetony, které se vztahují ke svaté hoře. A samozřejmě hornické, k velkému důlnímu neštěstí, ke kterému došlo na dole Marie. Křest knihy je nejen důležitým edičním počinem knihovny Jana Drdy, ale také jedno z mála připomínek výročí 100 let od narození tohoto příbramského rodáka, absolventa zdejšího gymnázia a významného spisovatele a novináře. Mnozí jej dodnes vnímají také jako horlivého zastánce komunistické strany. Toho však nakonec sama po roce 1968 zničilo. Sbírka fejetonů však představuje Drdu jako nadaného spisovatele s nesmírně bohatým jazykem a postřehem pro detail, zvlášť při pohledu na fakt, že když je autor psal, bylo mu málo přes 20. Kniha je k dostání v infocentru knihovny. Tak ať se čtenářům Drdovy fejetony líbí a jak říká jeho syn, čtěte je zpomaloučka. Veronika Minková, GYM TV, Příbram.